kameře. Na kameře. Ano, tak. Tady bydlíme s Lubošem. Halo, to jsme my, ahoj. Tady já, Luboš. Jo, a tady to je zámeček, kde vlastně přežíváme celých 14 dnů. Je tady dobře, teplíčko, vaří nám. Najdou se můžeme dojít i ve 3 ráno. Vždycky si usmějeme, vám to ty největší chudničky najde na talířek. Polízou nám pindourka. Je to i super. Teď rozdávají zrovna holky na pokoje, protože jako ty, co mají třeba 3 lůžkový pokoj, jako my s Lubošem, a jsme tam jenom ve 2, tak nám přidělili nějakou holku, blonďatou, aby nás mohla zaměstnávat večer. Ano, to je se druhá budova. Jo, zase já, ahoj, a Luboš. No a jinak je tady fajn, jako jsou tady náckové, jsou tady smažky, vole, jsou tady všichni, no. Telefonní budka. Honza, co nám řekneš o našem pokoji? Právě na něj ukazuju. Náš pokoj, to je tady ten, co svítí, jo. To je tady ten, jo. Jediný tady, takhle vidíte, ano, přiblížíme. Tak jak tam jsou nahoře ti 1, 2, 3, 4 okýnka svítící, tak ten pod tím, to je náš, jo. Nikdo tam není, ale svítíme, aby si všichni mysleli, že nám jsme, jo. To je největší finta, jo, protože potom si někdo říkají, hele, oni pořád svých kluci jsou, vole, ty nekalej, a my vždycky kalíme, vy, třeba do 4 do rána a takhle, jo. No jak jsou prachy, že jo. No a máme tady i jako královský lampičky, jo, královský jablíčka, jo. Prostě je to tady dobrý, hodně sněhu, jo, koukejte, pořád sněží. Jo, koukejte, takže asi tady pocať, jo, to je asi, já nevím, no, 3/4 metru, jo. A to jsme tady v nížině, jo. Na Ještědu mají jednou tolik ještě, jo. Tam jsem skočil šipku s Lubošem a oni nás tam nenašli, vole. Ptáči tady lítají taky, jo, jako tady, jo. Dáme Slovan, dáme, vidíte, jo. To je prostě Slovan, jo, jsme hned vedle hřiště, jo, oni jste věděli, že my jsme Spartovci, věděli, kam nás zařadit, jo, je to super prostě tady, jo, vědí u nás všechno, oni než jsme se přijali, tak se vás zjistí všechno, vědí, jo, že prostě nefadíme Liberci, tak chtějí, aby jsme jim zničili stadion, že jo. No a jakou zvučnost na to chystáme, když se ožerem, ty svítilny, ty si dáme domů, že tam budeme pěstovat, jo. No a zámek je to dobrý, no, má to 2 křídla, jo, hlavní budova číslo 1, vedlejší budova číslo 2, jo. Nesmí se kouřit ani hulit na pokojích, což samozřejmě rádi porušujeme, každý den asi 10krát. Ale jako, už je normální, jo, nejsme sami, si myslím, jo. Ale možná jsme byli první, kdo to porušil, ale jinak je to tady dobrý, no. Zatím mi prachy nechyběly, tak elektrický proud ještě funguje. Ještě jsem tady nic nesčořil.